učitelce. Dobrý den, vážení rodiče, prarodiče, hosté, ale hlavně nejdůležitější, vítám vás děti ve škole. Před chvíličkou jste zaslechli svůj první zvoneček, váš první školní zvoneček, ten pravý, který zahájil vaši výuku. Takže teď tímhletím zvoněním už se z vás stali opravdoví školáci a dneska si na důkaz toho, že jste školáci, odnesete také stužku, která bude potvrzovat, že se z vás ti školáci stali. A vám zůstane na památku. Dnes se na ten slavnostní okamžik přišli podívat všichni ti, co vás mají moc rádi. A ti, co tu nemohli být, tak na vás určitě i dneska myslí, protože si sami pamatují, jaké to bylo, když šli do školy. Že jsou poměrně veliké a my tady společně chvíličku zůstaneme. Takže já to vezmu pěkně podle abecedy. Honzíř Buriánek. Takže Honzo, vítám tě ve škole, doufám, že se dobře vyspal dneska. Těšil jsi se, vy? Těšila. A ty? Takže musíme škovat. Můžeš si zase, jo, ten náček. Takže Honzíku, tady máš tabuli, máš to všichni, aby se tam mohl připíchnout, rozvrh, všechno, co je důležité. Tomešová Majda.